Takže jde mi o tohle. Asi už víš, že mě Leonard pozval na rande. Tedy osobně mi nic neřekl, ale jen co se od tebe vrátil, začal se u nás nakrucovat jako ti veselí hroši z filmu Madagaskar 2. No, to je roztomilý. Ale ráda bych si s tebou ještě něco probrala, protože jsme s Leonardem kamarádi, tak si říkám... Posadíš se? Jo, kdyby to šlo tak snadno. Již netrávím tu tolik času, takže jsem si ještě nevybral místo k sezení. Tak si vyber. Jenže ona je tu jaksi řada možností a já... Já nejsem dostatečně obeznámen s hustotou polštářů, vzdušnými proudy a rozptylem slunečního záření, abych se mohl rozhodnout. Tak si prostě vyber namátkou a když to nebude dobrý, sedneš si příště jinam. Ne, to je šílené. Klidně povídej a já si to rozmyslím. Tak dobře. Jde mi o tohle. Já už nějakou dobu samozřejmě vím, že se na mě Leonard tak trochu myslí. Tak trochu myslí? To jistě, asi tak, jako si Menelaos tak trochu myslel na Helenu Trojskou. Tyhle dva lidi sice neznám, Menelaos, ale Menelaos byl bratrem Agamemnona. To je mi fuk, vážně, dost. Mně jde jen o to, že Leonard není typ kluka, se kterým bych běžně chodil. On není typ kluka, se kterým by běžně chodil kdokoliv. Mohla bys gauč natočit víc po směru hodinových ručiček? Ne, chci jen říct, že je to možná dobře, když je tak jiný. Jestli moje dosavadní volby skončily vždycky fiaskem. Kutr pálí na té poslední vydělal. Má iPod zdarma. Slunce. Ale na druhé straně, když nám to s Leonardem nevyjde, riskuju ztrátu kamaráda. Mám totiž pocit, že jemu nejde o flirt. Takovej kluk se pouští do vztahu na, jak to říkáte, na světelný roky? Já bych to neřekl. Ani nikdo jiný. Světelný roky, jednotka vzdálenosti, ne času. Dík, že jsi mi to objasnil. Průvan. Víš, jak lidé slyší slovo rok, myslí hned na trvání. S Librostopou je stejná svízel, to je jednotka práce, ne váhy. Jo, díky. To je běžná chyba. Ne první, kterou jsem dnes udělala. Hleďme. Už jsem na správném místě. Sheldne, máš prosím tě co říct, co by se jakkoliv týkalo toho, o čem tady právě mluvím? No tak schválně. Můžu mluvit o Schrödingerově kočce. Schrödinger... To je ten z bytu 2A? Ne, to je pan Grossinger. A ten nemá kočku, ale mexického naháče. Otravné zvíře. Sheldne! Odvedla jsi mě od tématu. K věci. Roku 1935 Erwin Schrödinger, pokoušeje se vysvětlit kodaňskou interpretaci kvantové fyziky, navrhnul experiment, při kterém se do jedné schránky umístí kočka spolu s ampulkou jedu, která pak v náhodný moment praskne. A jelikož nikdo netuší, kdy nebo jestli vůbec byl jed vypuštěn, dokud se schránka neotevře, tak ta kočka je teoreticky zároveň živá i mrtvá. Nějak mi uniká poenta. Ovšemže, ještě jsem k ní nedošel. Leda bys byla jasnovidec a to je holý nesmysl. Žádné, v čem je poenta? Tak jako Schrödingerova kočka je i tvůj potenciální vztah s Leonardem v tomto bodě zároveň dobrý i špatný nápad. A teprve, až otevřeš schránku, zjistíš, jak to skutečně je. Už to chápu. Ty mi radíš, abych si s Leonardem vyšla. Ne. Takže znova.